všechny zase po dlouhý době u novýho videa. Jsem akorát na cestě na ryby, je to poprvý v roce 2022. Letos jsem si dal drobet na čas, ale nějak jsem to vůbec nestíhal. Byly jiný povinnosti, ale dneska je ten den D. Je fakt, že mám teda jenom 24 hodin, minus samozřejmě, kdy se nesmí chytat, to je od 10 do 5. Ale věřím, že by se mohlo něco povést. Venku je nádherně, já se strašně těším. Takže mi držte palce, cestou vás vůbec nebudu zdržovat. Ta bude docela dlouhá, i když pro mě už dneska 10 minut v autě je moc. Takže se uvidíme u vody, tak zatím, čágo. První, co musíte vyndat na rybách, je židlička. Protože kdo má židli, ten bydlí. Stojan je luxus. Už mám druhý rok, druhou sezonu. Je to od M-Carp, od české značky. Ty kluci dělají nerezové vidličky, bobiny. Dělají toho spoustu. Ale ten stojan, nejlepší. Dneska jsem na silně zabahněném revíru, takže volby na strach a montáži budou jasný. Na jeden prut přijde roníčko s nějakou hodně sladkou plovkou. Nejspíš si myslím, že to bude banán. A na druhej zkusím těžkou kouli. Velký česnekový smrad. Udělám klasickou montáž na panáčka, nebudu moc vymýšlet. K tomu nakobruju, vždycky tam bude pevko u toho. Aby nám to nezapadlo, nebo mě, vám asi ne, když tady nejste. Aby mi to nezapadlo úplně do bahna. A uvidíme, co to bude dělat. Je krásně, je zhruba 1 hodina do 10 čas. První lov, krásný tričko. League of Dead, taky česká značka. Začínám si na to zvykat. Češi jsou fakt jako dobrý. Tak držte palce, já si to jdu všechno připravit a pošlu to už do vody. Takže roníčko bude popka, banánová, je dobrý na jaře, určitě používat sladký příchutě. Lepší se to aroma v té studené vodě rozplyne. Aspoň já mám takovou zkušenost. Dneska tu plovku ještě obalím obalovačkou, taky banán. Tyhle ty obalovačky od Imperialu jsou dost speciální, nejsou to takový ty klasický, jak jste zvyklí, rozemletej těsto nebo směs na bojlíz. Ale tohle je vyloženě opravdu pasta. Když dáte dost velkou vrstvu, v některých případech, a záleží teda taky na teplotě vody, tam vydrží až 24 hodin. Hodně lidí mi psalo, jak s ní pracovat, protože když přijde, jak jste překvapený, je strašně tuhá. Kolikrát ji musíte i nožem vyříznout. Což ale není na škodu,
protože ten kousek si vyříznete. Já teda mám velkou sílu, takže ho vyžďoubnu. A mezi rukama zahřejete. Tím se dá krásně s pastou pracovat. A tu plovku obalím. Já dám teda malou vrstvu, aby ta plovka plavala, protože když dáte moc velkou, tak samozřejmě ji utopíte. A tak zase je to balanská, to taky není na škodu. Co je Cezar, lezeš mi do záběru, kámo. Mi to nevadí, viď? Že ne. Ty mi chceš dát pusu? Tak dělej, tak šup, tak dělej jednu, ale ne? Tak ne. Tak nic. Asi stydí na kameru. No, tak běž dál, decháš mi tady do toho akorát. Dej, Cezarku. Takže plovák. Zahřeju. No, to nádhera. Hlavně to počasí a baví mě to dneska. Tak. Když to přeženete s tou pastou, zahřejete jí moc, tak se potom opravdu lepí na ty prsty a nejde ani obalit. Jo. Takže to chce najít takový ten zlatý střed. Tak. A je to. Nádhera. Tak, jsi udělal pevko a jeden prut tam pošluš. Něco málo k tomu pevku, který používám. Upřímně už nevím, co je to za značku, ale co vím, že jsem ho na podzim ukradl Honzovi Ulmonovi. Já jsem se ho totiž půjčil a už jsem mu ho nevrátil. Ale díky, Honzi. Jo? Pevko dobrý. Dvě hoďky lovu za mnou. Předpokládaně to ani nepíplo. Ale hezky jsem se napapal teď. Najelo asi 200 rybářů. To není úplně dobrý, ale tak je krásně. Což chápu. Na tu plovku jsem si říkal, že bych ji mohl každý 3 hoďky přehodit. Tak to ještě hoďku nechám. A budu trošku aktivnější na tom prutu. Tu těžkou kouli tam nechám díl, možná až do večera. Budeme tomu věřit. Uvidíme, co se bude dít. Každopádně je nádherně. A kdo je dneska v práci, tak strašně mi to mrzí. Kluci a holky. Smutný. Tenhle týpek spombuje, už tam schodil asi 10. spombu. Asi neví, že má voda asi jenom 5 stupňů.
kapcí. Musíte trošku přemýšlet. To je prostě moc. Fakt stačí pár koulí, nebo jestli krmí teda nějakým šrotem, ale nemyslím si to. Tak stačí jenom pocukrovat. A je to. Buď přijde, nebo přijde. Ty ryby pořád jsou studenokrevní živočichové a reagují na teplotu okolní. Takže když má voda 5 stupňů, tak ten kapr sice už za tím sluníčkem vyrazí, ale pořád tu potravu tolik nepřijímá, jako fakt, když má voda 15 stupňů nebo 20. Tak snad mu to dojde, tomu zpombovači, a přestane. Jestli ne, a k to oběhnu. Dám tam zase hulmonovo pevko. Sluníčko už pomalu zapadá. Pořád nic. To je divný. Každopádně dneska už se s vámi asi rozloučím. A buď se uvidíme večer, až chytnu rybu. A nebo ne. A uvidíme se až ráno, až budu se nahazovat. Tak se zatím mějte krásně. Veď Cezar. Tak dobrou, za chvilku. Tak slunce už zapadlo, ale mě napadla taková menší anketa, my jsme si mohli dát. Jak to máte s plovkama v noci? Necháváte je tam? Nebo po setmění přepichujete na těžký koule, jako to dělám já? Písněte mi dolů do komentářů. Dík. Je to tady. Ale je hnušný. Nic moc. Tloušť. No. Ale obalovačka tam pořád je. Skvělý. Dobré ráno. Přesně 5 hodin. A já to jdu teda nahodit, jo. Ale
Vůbec se mi nechce stávat. To kdo vymyslel tuto? Katastrofa. Doufám, že zase něco neprovedu. Minule jsem si chtěl nahodit lehátko, když jsem takhle stával brzo. Jdeme na to. Co kluci? Jdeme na to? To dneska asi na nějakou rybu nevypadá. Nevypadá to moc dobře. Ani kluci na druhé straně nemají rybu. No což, o to větší chuť to zkoušet dál. Chci udělat snídaňku. A pak zase do práce. Tak na druhé straně už se zase spombuje. Já se z toho zblázním. Ale je průser, že ta voda je hodně mělká. A nevěřím tomu, že by ty spomby takhle v ten nejlepší čas byl úplně ideální stav. Většinou já, když krmím, tak krmím přes poledne, kdy ta šance na záběr není úplně tak velká, jako teď ráno. Teď dělat rachot na vodě si myslím není úplně ideální. Každopádně ten kluk je tady asi na celý víkend, tak je to jedno. My, co tady jsme na pár hodin, tak je to horší. Tak se nedá nic dělat. Dádý, dádý, dá. A to je konec. Vyhráli hajzlíci. 14 hodin lovu je za mnou, když odečtu vlastně tu pauzu, kdy se chytat nesmí, tak to dalo přesně 14 hodin. Bohužel jediná ryba byl tloušť, už je máme i tady hajzlíky a já to jdu dobalit a mizím zase do práce. Je 10 hodin, je čas něco taky dělat. Tak se mějte hezky a brzy zase na viděnou. Ciao.